Protože ty jsi primárně z videosvěta, tak já bych chtěl zmínit opět jednu věc, která se často opomíjí ve videu. A samozřejmě, že bych mohl mluvit o účinné stabilizaci, o tom, že díky aktivnímu chlazení ty nemáš vůbec žádný problém. Jo. Ale chtěl bych zase zmínit tu jednoduchost a efektivitu tvé práce. Protože ty můžeš si na tím přístrojem nahrávat. V klasickém režimu uh -huh. nebo v logu, uh -huh. uh, takže můžeš editovat v jakémkoliv oblíbeném softwaru, uh -huh. ale současně můžeš nahrávat uh, externě do BRAVu, uh -huh. což je pro skupinu tvých uživatelů jeden z nejoblíbenějších formátů, protože všichni rádi používají DaVinci Studio, uh -huh. které. Je oblíbené, protože je cenově dostupné. Mm -hmm. To znamená, v basic verzi zadarmo, mám pocit. Jo, jo, určitě. Samozřejmě, že ti neumožňuje tu plnohodnotnou práci, ale ale je to jeden z důvodů, proč to DaVinci Studio je oblíbený. Mm -hmm. A DaVinci a da Studio, doufám, že mi to potvrdíš, nejlépe funguje, když do něj vstež bér a Určitě. Můžeš mít i základní Macbook Air, třeba za 17 000 korun a šlape to nádherně. O tom jsem právě chtěl mluvit. Uh -huh. ja? Že máš dostupný přístroj, který umí nahrávat v režimech, které <coughs> jsou, jsou snadno zpracovatelné, jak softwarově pro tebe jako uživatele, uh -huh. tak hardwarově. Protože vedle toho Beravu Panasonic nahrává interně do ProResu. Uh -huh. To je skvělý. Což je nativní uh, kodek od Apple, uh -huh. který znamená opět, že můžeš mít ten, dneska ten nejubožejší notebook od té firmy. A můžeš zpracovávat vysoce kvalitní video. Mm -hmm. Hlavně spoustu produkcí to i vyžaduje. Takže když jsem třeba v minulosti pracoval jako externí kameraman, pro různé produkce, které vyráběly něco například pro českou televizi, tak tam byl jeden z požadavků: chceme kameru, která je v ProResu, protože to je standard. Člověk si pak nemusí vytvářet proxy, soubory, které pak zjednodušují vlastně práci s tím hardwarem, že nemusí být v až tak výkony. Takže je fajn, Přepočítávání že to interně… netrvá tak dlouho, uh -huh, no, uh -huh. Prostě opět, celý ten proces od tvorby uh -huh. až po produkci a postprodukci se ti zdrcne v čase. Uh -huh. Tím pádem máš víc času na rodinu, uh -huh, uh -huh. anebo můžeš dělat víc projektů, to znamená vydělat víc peněz. Přesně. A ten bero je ještě skvělý třeba zejména pro ty svatební tvůrce, kteří nemají Tolik času třeba na místě vyvažoval bílou, často slýchávám. DJ mi rozsvítil světla a najednou jsem nevěděl. Teď mi tam den nevěsta a ji potřebuji zachytit. Nechytil jsem správně pleťovku, tak vlastně díky tomu. Ravu, i když ten bero, jako není v úzovkách skutečný ro, tak díky tomu, že máme možnost si pohybovat s tou bílou bez degradace hmm. obrazu přímo v té postprodukci, tak je skvělý, jakože to umí externě. Kváč, že to neumí interně, zatím ale externě, že to umí, je to skvělý, protože přijde mně to lepší, vzhledem k tomu, že jsem uživatel právě toho DaVinci Resolve, než ProRes RAW, jako to má třeba jenom konkurence, by vlastně Panasonic je zajímavý v tom, že nabízí ať už ten ProRes RAW, tak vlastně i ten BRO. tak ten BRO je skvělý v tom, že ten DaVinci to nativně podporuje. Jo, no, takže opět, my necháváme na tobě, mm -hmm. jako na uživateli, co, chci. co chceš, a to možnosti nabízíme. A zároveň to děláme tak, aby ta cesta k tomu výsledku pro tebe byla co nejjednodušší z jakéhokoliv pohledu. O, protože velmi často lidé zjistí, že je super mít nadupaný přístroj, ale nemají doma tak nadupaný hardware, aby to zvládnou. Uh -huh, uh -huh. A tady vlastně my tu cestu zjednodušujeme. Jo, protože ty třeba nefandíš, ne, nefandíš, tomu ProResu, protože si zvykají na něco jiného. Ale, ale... No já ho neot, neotevřu, že jo? V DaVinci Resolve, on ho nepodporuje no, no, vůbec. No, no jasně, ale pokud si koupíš a teď opravdu Meka za 25 tisíc korun, uh -huh. k tomu si koupíš uh, jejich střelové studio Final Cut, uh -huh. který stojí 7 nebo 8 tisíc korun, tak máš řešení, uh -huh za 30 tisíc korun plus, který zvládne téměř jakoukoliv práci, kterou uh -huh. ty s videem potřebuješ. Uh -huh. uh, což třeba, ty už jsi nějak postavený, jo, s tím s tím, s tím ale pokud by si to dneska měl stavit od základu, tak se v zásadě dostaneš na podobný, možná vyšší cenový náklady, aby ti to fungovalo bez problémů. Když máš třeba Windowsy, uh -huh, jo, uh -huh. jo. Samozřejmě zase u toho, Macu, když má dneska tu, tu M1, M2, M3 architekturu, tak je to, tak je to trošku jiný příběh, ale, uh -huh. ale zase je to, je, to, je, to, je to prostě o tom, že ty možnosti jsou takový i takový, ale ve výsledku ty za to nemusíš dát ty peníze, uh -huh. protože nepotřebuješ tak brutální výpočetní výkon, protože si to můžeš postavit na to, co to vyhovorí. Uh -huh. To je rozhodně, rozhodně skvělý. A mě by zajímalo, Uh, se trošku vrátím zpátky k tomu mm -hmm. makroobjektivu. Mm -hmm. Jestli můžu fotit jedna ku jedný, díky tomu, že pan Osonek má účinnou stabilizaci z ruky, bez toho aniž bych fotil jako makro se stativem, pracně si to nachystával, půjdu do přírody, řeknu si, budu si chtít vyfotit třeba včelín. Uh, ano i ne. Uh -huh. Protože samozřejmě, jak jsem říkal, strašně záleží, uh, jak ty se hýbeš. Uh -huh. Ten stabilizátor... Je tam stabilizace, kdy ta mechanická stabilizace ještě doplněna digitální stabilizací a dojde tam vlastně k tomu, že se ti ten obraz víceméně zapeče. Mm -hmm. Takže ty, ty, i když děláš pohyby, relativně velký, tak ten obraz se nehne. Mm -hmm. uh, ovšem, tím, že ty se hýbeš dopředu a dozadu, což u té makrofotografie je věc, která může být problém. Kvůli hloubce ostrosti. Mm -hmm. Tak ty se musíš naučit tenhle ten pohyb eliminovat. Pak to jde. Mm -hmm. Pokud uh, ten ten pohled nevyrušíš, ne, ne, uh, tak uh, ten problém lze částečně řešit tím režimem, který jsem ti říkal, co je ten, to je ten focus bracketing. Mm -hmm. Ale nevyřešíš ho zcela, protože třeba ten včeling, který ty jsi zmiňoval, ty mrchy jo, se pohybují. Se takže ty potřebuješ, ty potřebuješ vlastně vždycky najít, třeba když ona. Já teda taky chovám včely, takže, mm -hmm. takže to zkouším a moc mi to nejde. Nejlí, nejlíp mi jdou, když jsou mrtví. <laughs> <laughs> tak ona vždycky, když vylejzá, že jo, tak, tak ty víš zhruba to místo, který si můžeš zaostřit. Mm -hmm. jo, takže, takže takhle to jde, ale. Tak třeba šperky, kdybych fotil. No, tak šperky asi, asi by to šlo. No. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale samozřejmě nejlepší je mít stativ, jo? na makrofotografii obecně, jo? A nejlepší, jestli teda chcete uh, trošku, trošku pomoct, nebo s tím začínáte, tak asi bych doporučil hmm, to makro dělat ze To znamená otočit si středovou tyč na stativu a, mm -hmm. a dát si ten přístroj takhle, protože ono se ti s tím pak lépe pohybuje, když máš, když tu věc máš takhle, uh -huh. tak se ti mnohem lépe cituje ta přesně ta vzdálenost, kterou potřebuješ. A současně se ti mnohem lépe ta scéna svítí. Jo, protože ty jsi schopný vytvořit měkký světlo, který ti neudělá stíny na té fotce. Uh -huh. A současně, když je to třeba brouk nebo něco, tak ty ho můžeš píchnout na jehlu nebo na špěli nebo na něco a da, dostat ho od podložky. Uh -huh. Uh -huh. A ta jehla tam není vidět, protože to bereš kolmo ze zhora a ta podložka vlastně bude daleko mimo hloubku ostrosti. Takže získáš dobře nasvětlený subjekt oddělený od pozadí a dobře se ti bude manipulovat s přístrojem, protože s ním pohybuješ tímto směrem. Pokud snímáš makro takhle, mhm. tak máš problém s tím, že ti vlastně tady ubíhá rovina ostrosti. Uh, takže ona nějakým způsobem bude působit rušivě. Samozřejmě, ty tu věc můžeš dát na nějakou tu jehlu, ale pak budeš muset řešit rtuž ty jehly. A je tam, co všechno jsou věci, které jsou úplně po v pohodě, ale co je nejméně v pohodě, tak je práce se světlem. Jo, protože ty potřebuješ dvě nějaké lampičky. V zásadě tím, že dneska ty digitály umějí to, tu, tu, tu bílou vyvážit, tak je skoro jedno, čím to svítíš, ale samozřejmě nejlepší jsou nějaké uh, komínkové světla. Může to být jakákoliv lampička, na kterou e, gafou v záchodovou roli od záchodového papíru. No? Uh -huh, uh -huh. Všechno, všechno jde vyřešit do v domácích podmínkách. A ty si to Vy nasvítíš ne? bodově, protože ty potřebuješ ideálně, aby si měl nasvětleného bodově pouze ten produkt. Uh -huh. Protože čím méně světla budeš mít kolem, tím lépe opět oddělíš subjekt od okolí. Uh, ale při tomhle svícení ti vzniká Uh, stín na hranách, který se blbě odfiltrovává, jo? protože ty pak musíš udělat to světlo měkký, to znamená, musíš mít komínek, který musíš rozptýlit, zjistíš často, že ti nestačí jedno světlo, uh, teda že ti nestačí dvě světla, ale potřebuješ tři nebo čtyři. Mhm. Uh, Světel nikdy není dost, to znám. Světel <laughs> není nikdy dost, ale současně mě učili právě, že bych měl být schopný všechno nasvítit jedním světlem. Mm. Jo, a pak se to samozřejmě řeší zrcadlama nebo odraznýma deskama, ale v domácích podmínkách, když se člověk měl stačit s jednou světlem, a pokud chce opravdu co nejméně problémů, doporučuju takto. Mm -hmm. Ještě, ještě. jakou ten objektiv má maximální clonu? To no, myslím, že, myslím, že 22, ale teď bys, bych by si mě, musel bys mě zabít, no, abych, to, to, bych nerad. <laughs> abych abych ti to řekl. Ne, nerad bych vražil své návštěvy. <laughs> tak se podíváme. 22. Mm -hmm. Zase jsem měl pravdu. A já většinou sloním na 8, 11 až mm -hmm, 16, mm -hmm. jo. Protože samozřejmě tam už potom před těch větších slunách vzniká difrakce. Zase u té makrofotografie, když ti jde pouze o střed obrazu, nejde ti od soudu, tak tam, tam, to není takový problém, ale obecně já nejraději pracuji, pracuji se střední clonou. Uhum, uhum. Obecně u všeho, jo, protože samozřejmě... Ta to... nárůst optické optické kvality a pak to klesá. Střední a tak... clona, každý objektiv má někde jinde, ale uhum. obecně střední clona je nejlepší, protože získáš maximum z toho objektivu. Proto bych, a to říkám velmi často, skoro v každém intervju, neřešte úplně tolik světelnost, ale řešte kvalitu přidané světelnosti, nebo uh -huh. přidané cloně. Protože mnoho levných firm nebo mnoho firem, které se soustředí primárně na cenu, uh, nabízí parametr, ale nenabízí kvalitu při daném uh -huh. Jo, Velmi často lidi řeší hlavně, aby to bylo 2.8, ale neuvědomují si, že při tom 2.8 to vynětuje a že to je bláto. Uh -huh. jo? Že to, není, že to nemůže být. Nebo to že povědět. ta naměřená světelnost je úplně někde jinde. Že? Sek, no, to, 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 je, to, je, to je druhá věc, jo, ale dejme tomu, že to. Dejme, to, dejme tomu, že to je opravdu dva Ale má to problém s protisvětlem. Má to problém s světlem. Jo. jo. Prostě není to ono. A člověk pak zjistí, že stejně musí zasunit na 4 nebo na 5-6, aby aby ten objektiv se začal chovat normálně. Uh -huh, jo. Uh -huh. Proto uh, já bych opravdu jako neřešil tuto tu hombu za co nejvyšší světelností, ale řešil bych to, kdy ten objektiv je kvalitní. Pokud se podíváme na Panasonic, tahle je třeba jedna osmička je dobrá i při jednaosm. Uh -huh. Přesto samozřejmě dvojka nebo dva a půl je lepší. Je to tak. Jo? Protože objektiv při plně otevření celoně, žádný objektiv při plně otevření celně nevykazuje ty nejlepší možnosti. Uh -huh. jo? Uh -huh. Takže vždycky Samozřejmě pro video, kde ty nároky na tu kvalitu obrazu v rozích nejsou takový, už jenom z toho důvodu, že ten obraz je ořízlený nahoře a dole, tak tam ta cela může být víc otevřená, ale třeba u fotografie, tam je to trošku větší problém. Obecně. Zejména u té reklamní, že jo? No, no, no. Obecně často čtyřkový objektiv je prostě lepší než objektiv 2.8, uh -huh. jo, který stojí teda mnohem víc než ten štyrkovej, ale si prostě čtyřkový umí umí ta konstrukce optická prostě dá. Je pravda, že sám jsem se v jednu chvíli dlouho i u toho full frameu jako honil zatím mít třeba objektivy f1.2, f1.4, ale pak jsem vlastně stačil, že f1.8 je úplně v pohadě, že to je dostačující a že často je lepší i tu clonu přidat a zamyslet se nad tím, co chceme mít všechno v tom záběru, že... Ne? Nemá všechno smysl točit, jak kdyby to bylo na zeleném pozadí. Což je, a je občas obrovský potom problém, když netrefíš, když netrefíš mm -hmm. přesně to zaostření. Jo? Mm -hmm. Protože samozřejmě při takových clonách, když používáš cokoliv jiného, než než dejme tomu, 35 a širší, tak máš už strašně malou hloubku ostrosti. A jakákoliv chyba je nenapravitelná. Ty uh -huh. prostě, co je, co je, co je, co je mimo hloubku ostrosti, nedoostříš. Jo? Ano, existují nějaké softwary, ano, ale prostě, kde ta informace není, tak uh -huh. ji tam, tam nedodáš. A když ji tam dodáš, tak nebude, tak nebude důvěryhodna. Uh -huh. uh, já třeba, já můj nejoblíbenější objektiv, který mám, který miluju ze všech nejvíc, tak je jedna čtyrková padesátka uh -huh. od pana Seniko. Je to certifikovaný lejkou, je to špičkový objektiv. Uh -huh. Ale já, když s dělám portréty, tak prakticky vždycky s ním dělám na 4 nebo na 5-6. Uh -huh. protože, protože u té 50 ty máš odstup na podtré, dejme tomu 2 až 3 metry. A při odstupu 2 až 3 metry, když by si měl celou 1, 1, 4, tak nejsi schopný dosáhnout toho, že máš ostrý oko a ostrý obočí. Uh -huh. Což je někdy hrozně hezký, když to tak chceš. Ale je to jako dost na prd, když se ti ten člověk, když třeba je to dítě, uh -huh. který se ti nějakým způsobem hejbe a ono ti to zrovna zaostří na to oko, který ty nechceš. Ono to sice ostří na blížší oko, ale ty prostě nechceš, aby byl ostr... neostrý nos, nechceš, aby byl neostrý ucho, uh -huh. jo. A, takže, jako když to fleshuješ, což je další věc, protože když fotíte, když člověk fotí s bleskem, tak a, nízká hloubka ostrosti je zase zbytečný, jo? protože ty vlastně si nasvítíš scénu, uh -huh se ti správně naflešuje, tím pádem ty jsi schopný odfiltrovat pozadí mm -hmm. a ty naopak potřebuješ tu větší hloubku jo? Pak si s ním můžeš, pak si, pak si můžeš i třeba digitálně snížit, ale nechceš, nechceš takhle nesmysl malý, jo? No takže, takže, ten můj mm -hmm. objektiv je výborný v tom, že, je, že tím, že má jedna čtyřko, on, je on, je to jeden z nejlepších vůbec objektivů, co natrhuje, tak já ho mám jakoby hrozně rád, ale vlastně já tu jedna čtyřku používám v jednom případě z 50. Mm -hmm. No, takže si dáme zase takový menší souhrn. Když se teda podíváme na ten objektiv, tak je teda super, že se dá s ním jako růz, že si ho člověk nemusí kupovat primárně jako ten makroobjektiv, můžu si ho koupit třeba místo, nebo Řeknu si, že si třeba nebudu hnedka kupovat celou rodinku, takže když budu přemýšlet na 85 mm nebo 100, tak bych si vzal těch 100, že si řeknu, že těch 2,8 mm bude stačit. Můžu ho z začátku používat jako delší sklo, můžu ho používat na ty portréty a tak dále, a pak občas si s tím můžu koketovat, že to bude to makro. Přesně tak. Je to, mě za umozovat. mě je to ideální objektiv, když řešíš, když nejseš vyhraněný, mm -hmm. A současně řešíš produktovou fotografii. Protože na tu produktovou fotografii ten objektiv je naprosto perfektní, protože ti právě umožňuje ten produkt snímat z celku, ale i z extrémního detailu. Uh -huh. A díky tomu high režimu ty můžeš mít ten celek i ten detail současně. Pokud bych byl primárně na portréty, asi bych třeba přešel i tu 85, kterou nevím, kde je tady který mám tady, uh -huh. pěta osmdesátka. ten objektiv je příjemně měkký co se týče přechodu z uh -huh. ostrýho na neostrý. Uh, a nemá ten makrorežim. Uh, pokud bych chtěl objektiv na všechno, uh -huh. tak si vezmu 35 a nebo... 24? Ne, 50 je to jeden tady z těch, 80 je 85. Tady 50. Jo, protože tohle je nejlepší objektiv, když chce, ho chceš používat i na skupinové fotografie. Mm -hmm. Protože 35 je takzvaný street portrétní ohnisko velmi vhodný objektiv na svatby, velmi vhodný objektiv, když jdeš do ulice, velmi vhodný objektiv, když máš modelku, kterou nechceš dělat v detailu, ale chceš ji dělat buď to celé tělo nebo od pasu nahoru. Hmm. Protože, protože ohnisko 35 mm má tu výhodu, že nedochází ke zkreslení hmm. v rozích, což třeba u ohnisek pod, 5, pod těch 30 mm už, už oni samozřejmě uh, ohýbají uh, obraz. Který se pohybuje směrem, směrem od středu do kraje. Mm -hmm. 50 se říká, že 50 je nejblíž v pohledu na svět lidskému oku. Mm -hmm. Takže když se sebe udělám Žižku, jo, jo. <laughs> tak je to zhruba 50. Samozřejmě není, protože oko zoomuje, nebo respektive mozek umí s okem zoomovat, uh -huh. jo, ale, ale, říká se, že to je vlastně nejpřirozenější. Co se týče jako zaostření toho, co vnímáme. Přesně že? tak. Jedním ten okem, rozsah je okem, Ale, jedním jo. okem. jo, protože jakmile se na svět koukám dvěma očima, <laughs> tak ten, ten, pohled je panoramatický. A, uh -huh. a to. Ale jo, mám-li rád pohled na svět skrz hledáček, tak, to, tak 50 tomu vlastně nic odpovídá. Uh -huh. Člověk si to může i poměrně snadno vyzkoušet, že když se nasadíš 50 na tělo, já mám překvapeně nejradši právě na to focení, ale na video z nějakého důvodu ne. Na video mám radši právě těch 35 mm. Protože málo široká na video. Hmm. Jo, a u videa obecně lidi potře chtějí, aby ten, to, to bylo širší. Ale u té 50 je právě příjemné to, že uh, já ji mám rád z toho důvodu, že ty můžeš používat na dvouoký focení. Já nevím, jestli tohle často používáš, ale já to mám rád, protože když fotím pouze <coughs> přes hledáček, <coughs> Tak jsem zcela oddělený od světa a vlastně soustředím se čistě na ten výstup. To. Či... Přesně tak. Mm. Já jsem součástí toho přístroje a já vlastně to, co je před tím objektivem, pouze to existuje, nic jiného. Uh, Nemoc rád fotím přes display, mm -hmm. ale padesátka ti umožňuje koukat na svět oběma očima, to znamená jak do hledáčku, tak tím okem. A ty obrazy jsou plus-minus stejně velký. Mm -hmm. To znamená, nejseš, nedělá se ti z toho špatně. Jo, vidíš, nemáš to by, nemáš, to by nemáš mě nenapadlo. To Nemáš nepříjemný pocit. <laughs> Zkus to. Jo? Jo? A ty si vlastně, jenom tím, že si to venkovní oko přivou uh -huh. tak uh, velmi uh, rychle se vlastně dostáváš uh, od pohledu na celou scénu do pohledu pouze skrz hledáček. Uh -huh. Protože velmi často, když fotíš pouze přes hledáček, se tím může stát, třeba na svatbách, že ti uteče ten správný moment. To, co se děje těsně vedle t, uh, záběru, a tím, že ty mm. se můžeš koupat, koukat tím druhým okem, tak ty to vidíš a jsi schopný jakoby rychleji reagovat. A ta padesátka tím zvětšením, mm -hmm. který v zásadě je, odpovídá tomu oku, tě neruší, je přirozená. Jo, takže, takže proto 35 a proto padesátka. Mm -hmm. No a pak děláš-li video, děláš-li krajenky, děláš-li budovy, dělá. tak na to jsou 24, případně osmnáctka. Já tu 24 mám rád i na stabilizátoru do firmního prostředí, protože každý ten klient chce ukázat, jak tu firmu má velkou, jak to hezky funguje. A, a ona ještě neohýbá, mm -hmm. jo, protože 18 samozřejmě vohybá mnohem víc, ale ještě neohybá. A používám mi nejčastěji na natáčení YouTube videí, protože to je takový akorát, ta jedna osmička mi dává tam. Op... tam odpich a vejdu tam celé. Vyjde a... se tam celé přesně tak. Přesně to. Další výhoda u těchto širokých skal je ta, že ty můžeš natáčet i v málo osvětlených prostorách mm -hmm. a přitom nemáš takový problém s nízkou loukou ostrosti při malý cloně, protože samozřejmě čím širší ohnisko máš, tím větší je hloubka ostrosti přes stejný sloně. Uh -huh, uh -huh. takže, takže ten obraz je dobře ostrý. Ale Ahoj, furt, tam je, furt tam je odpych. Jako je tam že furt odpych, že... ale může se hýbat třeba takhle. Uh -huh, uh -huh. A nenutím ten foták, aby přerastřelo. Uh -huh. Což se u těch delších ohnisek uh, musí zákonitě dít, anebo musíš víc zaslonit, to znamená musíš víc svítit. Uh -huh. jo? Takže každý ten objektiv má svůj příběh, každý ten objektiv uh -huh. má, má nějakou svoji výhodu. 2060, která je tady, mm -hmm. je, <těk> to je základní objektiv, který by se ale asi neměl nazývat základním, protože jeho obrazová kvalita vysoce převyšuje běžný standard základních mm -hmm. objektivů. Sám jsem byl tím jako překvapený, protože dřív ty setové objektivy byly takový, Ž že, si je člověk koupil a zjistil, že je nechce a že rovnou musí jako zainvestovat ně někam jinam, ale ta 20 na 60 má i příjemný rozsah na tu architekturu 20 cítka, mm na full cítka, frame, super. Je to 20, jo, kterou zase, když pak dáš uh, do 16, 9. Tak a když je světlo, tak jako člověk ani nepozná, že to není pevný sklo v uvozovkách. Až tak se to jako posunulo, mně přijde, no. Ano. Vždycky do okamžiku, než na to nasadíš pevný sklo. Hmm. No, <laughs> tak to prostě, Uh, je, já mám... Jako já nejsem člověk, který by teda řešil jako jestli něco od rohu k rohu, že vím, že někteří lidi jako používají i na počítači zvětšení jo, na tisíc procent a pak argumentují, že ten objektiv není ostrý k tomu rohu. To já zase tolik jako neřeším. Já řeším tu spolehlivost. Můžu ho vzít do deště, můžu ho vzít do mrazu. Jak ostří a pak nějaký pocit z toho výsledku. Jo. Ne, určitě. ale jako tím, tím, chci říct, že ta 20 na 60, když bych si ji rozhodně v tom setu nebál, že to může být fajn. A k tomu si vzít, že vy většinou děláte, že v tom Panasonicu, že 20 na 60 a pak třeba k tomu ještě 50. Například, ano. Jo. A je to, je to, prostě je to takový krásný univerzál, který opět prostě má stejnou velikost, stejnou, stejnou, vážení, mhm. takže ty ho můžeš používat v té rodině s těma objektivama. Je to univerzál. Takže když potřebuješ jeden objektiv, nechceš brát nic jiného, tak je dobrý. Je velmi dobrý. Ale samozřejmě není to pevný sklo. Jo? Ale zase pevný sklo nemá zoom. Nelze ne ne říct, jedno je jednoznačně lepší, jedno je jednoznačně horší. Já mám, já osobně preferuji pevný sklo. Uh -huh. jo? Protože já jsem old schooler. Jo? No, Dělám ještě. to příliš dlouho a uh -huh. prostě jakmile získáš lásku k, k té nejvyšší kvalitě, tak se... tak ty kompromisy tě tolik neuspokojou. Ale současně se nebráním zoomovým objektivům. Sám používám. 1635 4 je prostě uh -huh. špičkový objektiv, který mám rád, protože se chová skoro... U těch širokých ohnisek ty zoomy jsou víc v pohodě. Uh -huh. no, takže jsem si mám ho rád. Mám rád 2405. To, to je to, vynikající. To... Protože to je, to je nejlepší Zoomový objektiv, který, když bych si musel vybrat jeden objektiv, uh -huh. jeden objektiv, tak si koupím 24-105, protože je štyrková, taky, má 24-105 rozsah, to znamená, je široká až příjemně dlouhá, uh -huh. je má levká. optickou stabilizaci a má pol poloviční makro. Uh -huh. Je to objektiv na všechno. Ještě je parfokální. Ano. zjištění. Ano. Čistě technicky ne, ale ano. <laughs> jo, je to další. je to další, teda Já zvětší. vím, že se tím jako nechlubíte, ale testoval jsem jich několik a všichni si drželi ostrost. Uh, já, já to nemůžu říct, že to tak je, protože on, on, on čistě technicky není, ale uh -huh. on se tak chová. Uh -huh. uh, takže, takže tebe jako uživatele, to nemusí zajímat. To proto je důležité, že když zumuješ, takže se ti nemění uh, hloubka. Ostrost. Rovina ostrosti. Mm -hmm. A je to opět jeden z věcí, kterou lidi často opomíjejí, když volají značku A, B nebo C. <coughs> že ty, když ten přístroj používáš, tak jde o soubor mnoha drobných rozdílů, který ti dělají, zdali ten výsledek je potěšující anebo frustrující. Mm -hmm. A výhoda Panasonic řešení je ta, že my jsme z principu hybridní značka. Uh -huh. To znamená, že naše objektivy nejsou pouze na foto, nebo pouze na video, ale jsou na obojí. Co to znamená? Všechny objektivy jsou dobrý na foto, ale ne všechny objektivy jsou dobrý i na video. Uh -huh. Pokud se nemluví o Panasonicu. Protože všechny objektivy Panasonic mají dynamickou clonu. Takže slona ti necvaká v krocích, ale mění se plynule. Uh -huh. Takže tobě, když se mění scéna, osvětlí ve scéně, tak ti neklesá nebo nestoupá jas v té scéně po, po krocích, ale mění se plynule. Všechny ty objektivy mají silent uh, uh, ostření, to znamená nevydávají zvuk, svým provozem neruší video. Uh -huh. A všechny ty objektivy Potlačuju. mají potlačený Chán, fokus. To je bomba. Ano. To je zase věc z těch uh, objektivů, což je jako jako, pro ně to byl standard a je fajn, že pana sony tohle dal, protože konkurenční značka jako Sony to dělá elektronicky, ale problémem je, že se tím ořezává ten obraz, no, což pak vede k té degradaci. A já to mám rád, když je to v tý, uh, řešený v té optice. No. Jo, protože to jako... digitálně to můžeš vždycky vylepšit. Mm -hmm. jo? A je důležitý je, aby ten základ byl samozřejmě dobrý. Jo, a, a to je ten, je to je to, ten, je to dýchání, je to dýchání obrazu, když, když vlastně člověk mění, jenom zase pro někoho, kdo se s tím třeba moc nesetkal, nebo se teprve chystá vstoupit do, do světa videa. Když člověk přeostřuje a objektiv není konstruován na video, tak se, tak ten obraz v objektivu zoomuje. Mění se vlastně ta scéna. Ohnísková vzdálenost toho objektivu. Pokud je tenhle ten efekt potlačen, tak se vlastně ta, ta scéna příliš nemění. Mm -hmm. Od téměř vůbec nemění až po příliš nemění. Ale každopádně ten efekt je co nejvíc potlačen. Takže opět zase člověku pak zůstává co největší prostor pro dodatečnou práci. Když představíte, že vám do scény přichází herec, třeba z celku, a přiblíží se, že na nějaký větší detail máte jeho hlavu, tak najednou by to začalo dýchat, tak proto diváka je to tak rušivý, že ho to vlastně dostane dostane z té atmosféry, z toho filmu, že to je kdyby zboří tu stěnu a je to velká škoda, je super, že tady to vlastně není no, že, na, že i na to ten pana myslí. no. Jak říkáš, je to hybridní fotoaparát, co je na tom, že profesionálně fotit, natáčet, zároveň mě manželka nezabije, že to je jako drahý, což často u některých těch řešení je, že jo, takže člověku zbuduje i nadvolenou na dovolenou Na stranu, <laughs> víš, co se říká, uh, že se, člověk se hrozí toho, že až se s tebou něco stane, takže manželka ty tvoje hračky prodá za cenu, za kterou si říkal, že to stálo. <laughs> jo, jo, jo. <laughs> takže, takže, Ale tady naštěstí to není moc. No, není, není, to, <laughs> to, tak strašný, ale, ale když v tom hodně dlouho, já jsem v tom hodně dlouho, tak tak to je hodně peněz, které, ale ty to musíš mít taky, mm -hmm. že vy lidi od videa tu techniku měníte poměrně často a prostě je lepší to nepočítat. Jo, určitě. <laughs> v tom máš pravdu.